Dobrý den, jsme tu v přímém přenosu s panem premiérem Paroubkem. Já jsem premiér, já jsem bývalý premiér. A to máte jednou už. Jdeme za ním, podíváme se, jak žije. To je to nádherné luxusní vile. To už natáčeli. Tak, podívejte se. Tady se to mikrofon, tak. Co nám řeknete k této krásné vile? Tam je moje žena. Co stát tam s cizím chlapem. No to máte jedna, to jsem se nestal. Ale já vidíte, že musíte se pokládáme tím okýnkem. Na to asi ho mluvíme prostě s váma. To je jedno. Manželku. Tam toho je dost. Tak a teď se vás zeptáme, jak si žijete to nádherné luxusní vile? Mám tady basének, balkónek, Ano, musím to nechat spraví. A tu máte jedno ten maličko, tady máte krásný, tady máte krásnou Ano. saunu. Saunu. Takový luxusní ten lustr za 50 milionů. A podívejte se tamhle, dokonce dáme na zemi ten oranžový náhrobek své manželky. Bývalé manželky. Ano, připravený. Tamhle bydlí pan Topolánek. A já myslím, že má balkon tady. Ne, ten bydlí tamhle, ty vile. Ale já mám lepší než Topolánek. A nevadí vám, že mají Prachovu a více zachovalou. No. A mám to luxusnější. U nás nemá výřivku. Nemá výřivku, ale podívejte se, kdyby tam přišli teroristi, tak se tam nemají kudy dostat. Vám se tady dostanou jenom přes říčku, přes ty vaši sauny, když se budete vy vyhřívat. Co vy na to? Já budu s manželkou v ložnici, To je jedno, teď tam má někoho jinýho. tak ho zabiju. A proč to mě vadit, pak odejdete, musíte jít ze sněmovny. A víte co, já na vás seru, se zprostej, na shledanou, no tak kare.